Prostřednictvím české firmy Pathforever Digital distribuují pro České republiky novinku. Kdo jste byl na Label Expo 2015, tak jste se s tím možná setkali. Jedná se o Talking Box, unikátní a patentově chráněné zařízení, které potiskne lepící pásku termotransferovou technologií během lepení. To znamená, kombinuje nám lepení a značení. Variabilní data se tisknou přímo v průběhu lepení na folii a spojením těchto dvou technologií zákazník výrazně ušetří čas. Tento stroj Talking Box je schopný přijímat produkty až ze 7 různých výrobních linek a každá krabice tedy může mít unikátní QR kód nebo třeba...